Máme tady první titulový zápas na Fight Explosion, návrat králů. Miroslav Vacek z České republiky přichází, aby zkusil získat svůj první pás šampiona v jedné z asociací a soupeřem mu bude Polák žijící v Bratislavě a trénující v domácím gymu Kamil Cibinsky. Pásy organizace Fight Explosion, které se vůbec poprvé dnes rozdávají na tomto turnaji a ten vůbec první si odnese buď to Cibinsky nebo Vacek. Vacek má bilanci 12 zápasů, 6 vítězství, 1 remízy a 5 porážek, 26 let. Je to střední váha, takže 84 kg. Cibinsky 11 zápasů, 6 vítězství, 5 porážek. Znamená to, že oba borci mají vlastně identické bilance. Vacek v modrých rukavicích. Ten samorost českého MMA. Teď zkusil Cibinského dostat na zem, ale Kamil si to výborně pohlídal a dokázal se dostat Vackovi okamžitě dozad. Což je pro něj velmi dobrá pozice. Vek. Tady jedno z trenérů Cibinského. No a tady to pro Cibinského vypadá dobře. Pomaličku se dostával do škrcení. Jemek Čouk se říká tomuto škrcení, kdy ze zadu se dostane jeden z borců na krk svého soupeře. Které není příliš uniku. Dobrý úder pod ruku Vacka. Ten je zatím v těžké defenzivě. Teď se zkouší protočit Cibinskému pod nohama. To se nedaří a teď to má Cibinský dobře chyceno. Navíc Vacek si ještě strhává to škrcení na krk, což je konec. Místo, aby vytáhnul ruce Cibinského nahoru, tak si ještě sundal vlastně na krk a sami vidíte, že tohle je otázka 2-3 vteřinek, tady už prostě není úniku. A Kamil Cibinský je tak šampionem Fight Explosion ve váze do 84 kg. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz. Úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.